No foukej na ty. Štěstí, zdraví. Zavolejte mámu. Zdraví. Hodně štěstí, milá Natálko. Hodně štěstí, zdraví. Hurá! Nati, foukej tady. Daj je blížko dolů. Foukej Nati, tady foukej. No ještě dělej. Foukej. Nezná. Foukej, Milano. Lásko moje. No papej, dej to do pusy. Kuličku tam má. Já, ještě fotku jí udělejte. A to už potom ale asi ne to. Co Míšo? Nenapojím to video, když udělám takom fotky. Nechám, tak potom uděláme fotky. Uděláme fotku. No jo, tak to Milánek ať řešil. Dívala, až teď fouká. Neviděla jsi, jak A zapal Milánko. Míšo, protože tam by to byla trojka. Jo. To nemůžeš jít blíž z kameru. Ne, Tak ne. ten stůl je to blíž, ne? Ještě se jde na To jde vidět dobře. sedí na tu židli, ale on bude zpívat sám. Počkej, člověče. Dáme na YouTube. No a teď Milánek. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý Milánku. Hodně štěstí, zdraví. A foukej. Foukej. Foukej Milánko. Vlaj. Míšo, teraz Míšo, Natálku a Milánka samotný. Jaj, bože, moje srdce. No jdi se Moje potí.